Cesta na Kešperk v lednu 2014. Fotky nafotil kamarád Honza Tauer. Tudy se přichází. A tudy cesta pokračuje. Až nahoru úzkou cestičkou. Co tu asi dříve stálo? No, tady zůstala už jenom díra. Zase jiný pohled. Tady je pohled z jižní části. Pěkné kameny se zde vyskytují. Kdy tohle spadne, to je ve hvězdách. Jsou tu zachovalé pěkné klenby. Tady je pohled na Kešperk trošku z dály. Navzdory času přece jenom je tu krásně. Tady bývalo okno. Kdo tu asi přebýval? Opět pohled na věž. Takových potoků je tady spousta. Docela zajímavý příkop. A tady je pohled ze severní části. I sklepení je tady celkem vidět. I světlo sem docela proniká. Tady je to přímo u věže. Věž. Jsou tu i docela pěkné vodopádky. To je docela zajímavá věž. Tady se tedy podepsal zub času a to je konec.